Zdravím vás z redakce magazínu Patriot, kde pro vás natáčíme podcast Počuní. Já jsem Jarek Baďura, šéf redaktor Patriotu a mým dnešním hostem je Miloš Holáň, trenér hokejistů Vítkovice Lidera. Dobrý den. Dobrý den. Už z vás spadlo napětí po té porážce v sedmém zápase s Radcem? No, napětí je pořád, teda sledu, sledu finále, ale samozřejmě už je to za námi, ale taková, Zvláštní příchuť tam zůstala, protože jsme byli kousek od toho, aby jsme postoupili dál a, a mělo to tu třešničku na dortu, kdy jsme z 0-3 otáčeli na 3-3 a ten sedmý zapas bohužel se nám nepodařil, takže pořád to v hlavě mám. Co tam chybělo? Kousiček. Gól. Jeden gol. Jeden gol, jeden gol, jeden v prodloužení. Když jsme, myslím, měli i šanci přesilové hry, potom Peťa Fritek sám jel na bránu, nedali jsme a v prvním oslabení jsme dostali gol, takže ta hrana byla hrozně tenká a, a my jsme s ní spadli dolů, nebyli jsme ti, kteří šli dál. Vy jste trénoval spoustu týmů u nás i v zahraničí, takže máte zkušenosti. Přebolí to někdy? Já si myslím, že to přebolí. Chce to čas, Chce to čas ale spíš si to tak nějak zanalizovat a, a posunout se zase dopředu, co tomu třeba chybělo. Mm -hmm. a, ale ten život jde dál, 20 let už trénuji profesionální hokej, takže naučil jsem se zapomínat. Dá se z toho poučit, z toho, co se stalo v tom, v tom playoff, jak jste vlastně dotahovali z 0-3 na 3-3. Dá se pro práci trenéra najít tam věci, které byste mohli příště udělat líp, aby to dopadlo? Já si myslím, že vždycky se jako na ně dá něco najít určitě, ale bylo to od takových maličkostí, že opravdu žádný ten zápas neskončil nějakým průšvihem 5-1, 6-2, všechno to bylo o gólu. A, a v prodlouženích První zápas 0-0, trestné střílení, jo, možná tam volba jiného hráče, nevím, takže určitě něco se najde, ale není to za nic tak zásadního. Mm -hmm. Jste říkal, že finále sledujete, prozradíte komu fandíte? Nefandím nikomu. <laughs> <laughs> to je momentálně dívám se spíš na to jako, jako trenér, na hru, na, na systém hry a na to, co nám třeba chybělo k tomu, abychom tam byli my v tom finále, mm -hmm. takže nemám vyloženého favorita. Vždycky se říká, ten, kdo vás porazí a vyhraje to, tak potom si řeknete, no tak nás porazil mistr, tak mm. je to dobrý. Ale v tady tom nemám. Nemám vyloženě favorita, mm. takže dívám se na to jako jako fanoušek nebo jako trenér. Vítkovič se odehráli skvělou sezonu. Co bylo letos jinak v tom týmu? Co jste udělal jiného, že to takhle šlo? No, já myslím, že je zatím Obrovský kus práce. Už jenom samozřejmě díky tomu, že náš majitel Aleš Pavlík díky i jemu a sponzorům se navyšel rozpočet, dovolili jsme si hráče extra třídy. Petr Müller, který přišel, velká, velká persona v extralize, takže tam bylo i na začátku skloubit to A s tím B. Není jenom koupit hráče, ale koupit k němu i ty hráče, kteří ho udělají tím dobrým. A to si myslím, že ta obměna kadru byla veliká, proto i, i ten začátek sezony byl podle mě překvapením, jak jsme se z toho vyhrabali. Hrali jsme spoustu zapasů venku, nebylo to tak jednoduché, šest zlomených hrub, to jsem ještě nezažil hmm. ani jako hráč, ani jako trenér, takže jsme si prošli takovým up and downs, jak se říká, a, a základní kamen samozřejmě Goldman z Teska, který Vystřelil, vyloženě letos, vystřelil do, do A, Udržíte ho? A kluka, ne, neodržíme. A kluka, který odešel z Havířova z první ligy, první sezonu měl dobrou, čekali jsme, jestli to potvrdí v té druhé sezóně, což potvrdil, vyletěl. A kluk z Havířova dneska podepisuje do Světlu Krakens. Tak to si myslím, že, že je krásná pohádka. K tomu Petru Millerovi. Někteří odborníci říkali, že jak byl úžasný třeba v, té sérii s Brnem, ale i v základní části, tak potom v playoff tolik vidět nebyl. Jak to vysvětlujete? Zaměřili se na něj obránci těch vašich soupeřů, anebo mu to zkrátka to nešlo? No, Myslím si, že samozřejmě není to pro něho jednoduché. Na druhou stranu, když jsem si to nějakým stylem s kolegama analyzoval, tak jsou to hráči, kteří asi na ten vrchol nikdy nedošli, což je titul nebo i v jiných zemích, tak i možná proto ty zkušenosti některé už k tomu chyběly v tom závěru ale na druhou stranu měl výbornou základní část, i když prošel taky dvakrát, měl zranění, ale dělal bod na zápas. V sérii s Kometou on s Bukarcem golově rozhodli, ale já to pořád přičítám, je to týmový sport. Tam byl základní kamen Stezka plus týmová hra. A v tom semifinále s Hradcem čekali jsme od něho víc, jako nebudu říkat, že ne, nechci dělat nějaké alibi, chtěli jsme, nebo Přáli jsme si, aby byl zase ten, který ty góly bude dávat. Měl na to příležitosti i v přeslovkách. Samozřejmě, soupeř se na něho připravuje tak, jak my se připravujeme na klíčové hráče od, od soupeřů. Ale můj názor je, že prostě potřebuje mít kvalitního centra, který mu ty šance bude připravovat. On není ty hráče, který by měl o ty kotouče bojovat postupně do, se dostávat do pasma a on je ten klíčový nebo zakončovatel, který by to měl, měl ten servis dostávat do toho centra. Petr Krieger, který s ním hrál po většinu sezony, měl dobrou základní část, ale playoff neměl tak tak kvalitní, jak bychom jsme si potřebovali a, a možná to byl ten moment, kdy, kdy ten Petr přestal dávat góly. Hmm. Zmínil jste na stezku, kolik ještě hráčů odejde? Z obránců Patriko, což je taky jako velké oslabení. Možná Pod... u něj bych se zastavil. On odchází do KHL, je to pravda? Pravda, to není do KHL. Pravda je ta, že má podepsané do, do Třince. Ale. A, ale krouží koněm kolem něj supy z NHL, takže já bych byl radši, kdyby, když teda už odešel od nás, aby nešel určitě do Třince, ale aby, aby zůstal v NHL potažmo na farmě. Já myslím, že to je jeho sen, cíl. Ty mužstva jsou, myslím, dvě nebo tři. Teď záleží na to, jestli se dostane za slovenský národ jak na mistrovství světa. Pokud ano, myslím si, že má velký předpoklad, že by mohl podepsat do, do NHL. Což já mu ze srdce přeju, protože pracoval jsem s ním tři roky. Výborný kluk, co se týká komunikace, co se týká přístupu a toho, že když je koh na ledě, tak si sopeř musí dávat pozor. Mm. On, on nebyvá fakt zraněný, nemocný. On dostává akorát stopky za ty svoje úlety, které on má že tam někoho sejme takovým stylem, že dostane tři zápasy stop, ale pro soupeře si myslím, že je nepříjemný a dokáže se dostat pod kůži. A když je na ledě, oni opravdu o tom ví, že, že tam je koch. Kdo ještě odchází? Pak je to ještě Honza Bernovský, jeden z mladších hráčů, což mě trošku mrzí, protože je to, není to úplně Vítkovičák. Odehrál v mládeži v Brně, ale někdy v dorostu už přišel do Vitkovic a já ty kluky z Vitkovic mám strašně rád a chtěl bych, aby jsme jim dávali šanci, ale pokud je to hráč, který už je tady tři roky a svým způsobem stagnuje, tak je dobrý refresh někde v jiném mužstvu, aby ukázal, že na to má. Než a aby... pomůže i tomu hráči? Stoprocentně, já si myslím, že u něho by to mohlo být. Mohlo by to mít ten efekt, že, že půjde pryč tady toho prostředí a dokáže to někde jinde. Třeba se milím, třeba to nedokáže, ale určitě mu tady toto může pomoct v tom, že na to zapomene, co bylo a půjde, prostě krokama dopředu. Další hráč, který odchází, je Tobias Lindberg, který přišel z druhé švédské ligy. První sezonu tak nějak plus minus se okoukával. V druhé sezóně jsme čekali daleko více. A hlavně v té kreativitě nebo v tom bodování. Je to cizinec, měl by být lepší než domácí hráči, což se nějak nepotkalo. Takže jsme se rozhodli, že už tu smlouvu prodlužovat nebudeme. Já jsem si zaslechl, že na odchodu nebo Vyjednává angažma e, Lakatoš, je to pravda? Tak Dominik Lakatoš má ve smlouvě klauzuli LE, klauzule bych to nazval, nazval období, kdy může odejít do zahraničí. Tam asi je velké lakadlo KHL pro něj, takže budeme čekat, kdo se objeví na, na, na tom trhu, kdo ho bude chtít. On taky má v té klauzuli za určitých podmínek, že může odejít, takže momentálně čekáme, jestli někdo takový bude nějaké. Indicie od agenta jsou, ale zatím nemáme nic na stole, takže my ho bereme jako, že je pořád náš hráč, což by bylo velké oslabení. Je to, je to specifický hráč, ale taky umí jim soupeřům se nadspat pod tu kůži a je to, je, je to střelec od 1,50 bodů, což kdyby odešel, kdyby se to stalo, nahradit 50 bodů dneska není jednoduché. Jak vy se díváte na odchody hráčů do KHL v této době, když Rusko vlastně okupuje Ukrajinu? Jak to řešíte vy osobně? Já osobně, když to nebylo, když nebyla ta válka, tak jeden z mých cílů trenerských bylo dostat se do KHL, protože chodili tam ti nejlepší hráči, co byli třeba v NHL nebo z Evropy. A lákalo mě to, protože ta kvalita, ta kvalita tam byla obrovská. Myslím si, že hráči dneska to berou samozřejmě i z finanční stránky. Která je tam pořád vysoká, ale uh, momentálně já bych osobně v mých letech, prostě v 52, bych tam nešel, protože tu situaci vnímám. Mám tam i známé, mám známé i na Ukrajině a, a trošku. Vy jste na Ukrajině trénoval? Já ne? jsem tam trénoval dva roky, takže mám tam přátele a nechci se do politiky nějak, nějak montovat, ale vím z vlastního přesvědčení nebo z rodiny, že bych tam prostě pracovat nešel. Ale je to otázka každého hráče, každého kluka, který to. Chce zkusit, a já nevím, jestli to je jenom otázka peněz, anebo jestli je to kvalita té soutěže. Mm. Takže tady toto nechávám úplně fakt uh, otevřené a, a nerad bych se dával k tomu nějaké vyjádření a názor, protože je to každou věc. A tož není v nominaci na mistrovství světa, není to ten důvod, že zvažuje to KHL? nebo tam je já, jiný já si myslím, že to může být. Může být jeden z důvodů takového možná trošku zklamání, že se nedostala ani do té širší nominace. Když celou dobu se pohyboval nahoře kanadského borování celé ligy, tak je, je možné, že tady toto u něho rozhodlo, že vlastně jaký je jeho cíl, že jo, když se nedostal do, do, ten, do reprezentace, to je asi nejvyšší cíl každého hráče v Extralize nebo Čecha. Takže opačně to není, že třeba Jalonen se dozvěděl, že, že Lakatoš zvažuje KHL a proto ho nepovolal. To si myslím, Tebo že posta. vůbec, to si myslím, mm. že ne, že protože to ještě není ani na stole, jo, to jsou, mm. zatím jsou to spekulace, může se to stát ale nemyslím si, že to je ten důvod, že ho nebere do repre. Jak vy vnímáte jako trenér, který opravdu prošel mnoha štacemi, že vy celý rok i déle budujete ten tým, pak je úspěšný či méně úspěšný, ale každopádně už má nějakou kostru, kterou vy pečlivě skládáte, pak je konec sezóny a vám se to rozprchne jak hejno v to asi musí být docela, docela blbý pocit. trenérská práce je, je strašně těžká, že vole, jako v momentální době kde opravdu je to vyhnané všechno jenom na výsledcích, že jste posuzován podle výsledku, ne podle práce, což mi hrozně mrzí, protože je spousta, nejenom já jako nemluvím za sebe, ale je spousta kvalitních trenérů, kteří potřebují nějaký čas, potřebují být i ti vyvolení, kteří mají to štěstí dostat se k mužstvu, kde zrovna jsou, když to přeženu peníze, nakoupí se dobří hráči, já vím, že to nezaručuje úspěch, protože letos to byl zdarný příklad Pardubice Sparta, kdy ty rozpočty byly až přefouknuté, nakoupili se nejlepší hráči a výsledek se nedostavil. Ale i tak pro mě je to zajímavá práce každý rok, mě to spíš by naplňuje skládat to znovu do kupy a čekat, co se z toho, hmm. co se z toho stane, jak já říkám, umíchat ten guláš, že si ji bude chutnat všem hráčům a každý si z toho bude chtít trošku vzít, aby, aby byl tou součástí. Takže na jednu stranu není to jednoduché, zvlášť ještě, když máme to většinou pět, šest cizinců v mužstvu, ale mě ta práce právě proto baví, než uh, abych, já bych chtěl mít ten kádr samozřejmě, kdybych měl tu šanci a měl ho tři, čtyři roky po spolu ten samý kádr a jenom bych to doplňoval o ty špičky, tak si myslím, tohle je koncepce a tohle je ta cesta, kde se dostanete úplně až na vrchol, ale to jsou jenom moje sny asi. A bavilo by vás mít rozpočet miliardu a moci si koupit, koho, na koho ukážete? Jo, bavilo. <laughs> <laughs> to by mě bavilo, protože, jak říkám, nezaručí to ten úspěch, ale určitě se to dá poskladat tak, že se tomu půjde hodně naproti. Proč Vítkovice se nehrají o titul každý rok? Co tady chybí, aby to byl klub, který po každé mluví o titulu? Tak možná je to jedna... Já ne, nechci zabřednout za, za do tady těch jakoby sponsorů a, a, a rozpočtu a takové, že mi to nepřísluší. Já jsem trenér najmu ty na tady tu práci a, a pracuji s těma hráčema, ale, ale, je to prostě o tom, to se nebudeme nalávat. Jako, pár by se taky, které jsem trénoval tři roky, co, se potýkali s tady tou finanční situací, že hráli dole, nemohli si dovolit ty špičkové hráče a ten úspěch tam nebyl. Najednou se objevil pan Děrek, miliardář, který ukázal, na kterého hráče chtěl a, a říkám, sice nevyhráli titul, ale mají k tomu blízko, protože je to první rok, který takhle mužstvo fungovalo pod tady tím velkým rozpočtem. A pokud budou chytře doplňovat, tak si myslím, že ten úspěch se tam může dostavit. Mm -hmm. Samo kapitolu jsou fanoušci, kteří vyprodali ta utkání s Hradcem. Nicméně v sezóně vždycky plný dům není. Zatím to třeba Baník, který působí také v Ostravě a který třeba letošní sezónu taky protrpěl, nebo ještě, ještě stále hraje a nedaří se úplně tak, jak by si možná majitele představovali, tak ti fanoušci, jejich teda strašně moc a jsou, jsou hlasití a jsou jední z nejlepších v lize. U výtkovických fanoušků bych řekl, že taková věrnost nebo tolik jich není. Proč? Jak se to vysvětlujete jako trenér? Já si myslím, ne jako trenér, ale jako i Vítkovičák, že ty doby, kdy tady byl ten obrovský fanklub, tak to byli vrstevníci. 50 let, co dneska mají, ale to zmizelo. Jsou tam nechci říct, že děti, ale jsou tam mladí lidé, kteří k tomu třeba nemají ještě takový vztah. Nicméně si myslím, že, že ty fanoušky přilákat, což se letos stalo, je, jsou hlavně výsledky. Když se prostě daří, když se vyhrává, tak ti lidé začínají chodit, začínají se o to více zajímat. A druhá věc je přitáhnout přesně takové typy hráčů, což jako Aleš Pavlí, jako majitel dokázal, což byl ten Petr Müller, což je Bukart, což je Lakatoš, což byl Steska letos jo, a další, kteří prostě ty lidi lákají. Najednou vidíme v, v ochozech, že se tam objevují dresy tady těch hráčů a to je na tomto pěkné, že lidé chcou vidět hvězdy, lidé chcou vyhrávat, chcou vidět uh, persony a myslím si, že se to letos hodně podařilo. Vy jste říkal před naším rozhovorem, že začíná příprava už 15. května, což je teda docela brzo. Taky jste mluvil o hráčích, kteří odejdou. Vy už máte nějaká jména, která byste chtěli přivést a která by mohla být těmi jmény, která, která lákají ty fanoušky, jak jste o tom mluvil? Já si myslím, že veřejnost nebo fanoušci se to rozvíjí za chvíli, protože 1. května se tak nějak rozpoutá ten, ten kolotoč těch příchodů, odchodů a, a my máme, si myslím, velice dvě. Zajímavá jména, které veřejnost osloví. Počkejte si na to. Já myslím, že, že tady se udělal zase kus dobré práce, ale alfou omega bude, bude golman A to si myslím, že je velká ještě neznámá, mm -hmm. kdo to bude, protože není to jednoduché. Spousta kvalitních golmanů je pod smlouvou v jiných klubech, a, ale věřím, že, že se něco podaří a že to třeba nebude tak špičkový, jak Aleš Teska. Možná bude. Možná ne, ale o to víc třeba se bude muset zapracovat na obraně a na tom, aby to mužstvo tomu Golmanovi pomáhalo a naopak. Myslíte si, že ta úžasná série s tím hradcem byť nedopadla dobře, ale byla opravdu zajímavá a nevydará sající, pomůže i do té další sezóny zájmu diváků, zájmu sponzorů, aby, aby ten vítkovický hokej šel znovu nahoru. Já si myslím, že celkově ta sezona, jako uh, rekordní počet bodů, 102 bodů po základní části, druhé místo po základní části, že to jsou obrovské milníky, které tady dlouho nebyly a, a mělo by to mít ten vliv i na tady ty uh, aspekty, co jste, co jste jmenoval, tak já věřím, že jo, že, že to takhle bude, ale je potřeba tu laťku takhle držet hmm. a to je otázka právě na to, můžeme si to dovolit... Uh, Můžeme si dovolit další špičkové hráče, kteří by to posilili na těch postech, kde víme, že hráči odešli a, a noví. Nevíme, jestli to nahradí nebo ne. Jo, ale je to před tou já jsem to říkal, že já nerad tady ty cíle dávám, že ano, chceme každý rok jít o kruček nahoru. Teď ten kruček teoreticky vyplavil, že je to finále, ale ta cesta je tak dlouhá a, a to je tak zradné a tak. Citlivé na, na ty momenty, kdy opravdu to rozhoduje jeden gol, že, že si netroufám prostě tady ty, nechci říct velkou hube prohlášení před tou sezonou, radši mám ty postupné kroky, protože nikdo si nenaplánuje, že budeme mít zase šest zlomených ruk, nebo že to bude hmm. takhle a tam. Je, je to hezké, je to určitě, lidé to chtějí slyšet asi, že by chtěli, aby, že Ostrava vydá nebo Vítkovice vydá, že hrajeme, že chceme postoupit do finále nebo chceme titul. Kdo by ho nechtěl? Já bych ho taky chtěl, každý by ho chtěl, ale, ale ta cesta je, je strašně dlouhá. Vy jste zmiňovala pana majitele, pana Pavlíka, on po jednom zápase vypěnil a měl tam, měl tam vlastně problém, kdy našklo rozhodčí z korupce a pak se ale omluvil, odstoupil z nějaké té své funkce v hokejovém svazu. Vy cítíte sám nějakou hořkost vzhledem k tomu, co se dělo mimo let, nebo tvrdíte, že to, co se odehrálo, tak se rozhodlo pouze na ledě a férově. Tak může, můžeme se o tom bavit, můžeme o tom polemizovat, jestli ty dva góly, které řešili ten, to utkání doma, No, kdy byly trenerské výzvy a nakonec to bylo všechno ve prospěch hradce, jestli byli nebo nebyli. My máme svůj názor, že že ty goly platí, neměli, mm -hmm. ale rozhodlo se, uvidí, rozhodlo se to na ledě, takže s tím stejně nic neuděláme, je to minulost. a a nerad bych řekl a nerad bych se vymluval na to, že tady toto prostě to rozhodlo. Jo. Měli jsme další příležitosti, kde jsme si to mohli ukočirovat svým výkonem a to se nám nepodařilo. Vy jste si v playoff stáhli jednoho hráče z Poruby a to byl takový zajímavý příběh. Nakolik je pro vás Poruba partnerský klub a jak vy osobně hodnotíte nebo, nebo komentujete to, že Poruba vlastně neustále tvrdí, že by ráda postoupila do extraligy. Je v Ostravě prostor pro dva extraligové týmy a co by to znamenalo pro tu vaši spolupráci? Když se vědíme toho konce, myslím si, že nejsme tak silné město, aby tady byly dva kluby, které by hráli extraligu. K partnerskému klubu není Poruba není náš partnerský klub, ale jsem rád, že letos se to někde posunulo, že jsme měli šanci a měli jsme vypomoc hráčů z Poruby, což v tom období, kdy byla ta velká marotka, nám strašně moc pomohlo, takže to, za to jsem byl strašně rád. Ale každý si myslím, že jede svou politiku a, a do toho zase bych se nerad montoval. Hmm, nerad rozumím. Vy jste, vy jste v roce 96, 97, je to tak, prodělal závažnou nemoc. V kuloárech proběhlo, že, že závěr té sezóny jste protrénoval celkem už ve špatném fyzickém stavu, že jste byl nemocný. Nemá o vás vaše rodina trošku strach, že když se takhle přepínáte, že to asi nebylo úplně jednoduché pro vás psychicky i fyzicky? Jako strach má, spíš mi říkají, že jsem blbec, když to řeknu slušně. Takže já to mám trošku jinak v hlavě nastaveno, že dokud to jde, tak to tlačím, ale měl bych se asi nad tím zamyslet, protože jak říkám, je už mi 52 let, měl bych už trošku přemýšlet jinak, ale já dokud můžu, tak tam nechávám to srdce s těma hračema. A jak to bylo? Byl jste, bylo vám blbě už? Tak v sérii s Kometou tou výrozou prošla tři čtvrtě asi manchaftu, vysoké horečky, kašel, rima, tlak na průduškách a takže tam jsem se to snažil nějak tlačit, že to půjde. Nasadil jsem si nějaké prášky, čím jsem to samozřejmě všechno přechodil. A jenom jsem si to v sobě uložil a na sérii s Hradcem začátek dobrý, ale sedmi zápas doma od rána 39 horečky. Troška, trošku ztráta hlasivek a, a tam už jsem jako opravdu si sahal trošku na, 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 dno, jestli to ukočírovat nebo, nebo to vzdát. Já nejsem ten typ, který by to vzdal. Nicméně na druhý den jsem šel ke svému doktorovi, který mi řekl, že kdybychom postoupili dál, což je možná jedno to znamení, že se to nemělo stát, tak by skončil asi někde na jípce se zapalem plic. Jo? Takže jo, je to... Jsem asi blbec, prostě měl bych to řešit asi jinak, měl bych mít více rozumu tady v tom, zatím si to neumím, neumím si poručit, abych tady toto udělal, to rozhodnutí, že bych se na to, nechci říct, že vykašlal, ale prostě zdravotní stav mi tomu to nedovoluje. Takže já, já jsem ten, který jede ještě, dokud to jde, tak prostě šlapu a nechci nechat ty kluky ve štychu, protože i ty zápasy si myslím, které byly, nebo ten extrémně dlouhý vraci a ti hráči hledají takové ty stěžení bory, což si myslím, že je trenér. A pokud bych tam nebyl, tak bych si to asi vyčítal. Tak vám děkuji, pane Holání, že jste přišel do našeho podcastu Počuní. Přeju vám pevné zdraví a do příští sezóny zase boj o titul. <laughs> děkuji moc, nashledanou. Chcete počuní? Odebírejte nás na YouTube a poslouchejte nás všude, kde se poslouchají kvalitní podcasty.